Dobrý den, vážení přátelé života bez hranic. Máte své vize? A víte, jakou cestou se za nimi máte dát? Učte se svou osobní misi a zjistěte, jak se změní váš osobní i kariérní život. Jak to udělat? To se dozvíte ve článku pod odkazem pod tímto videem. Přejeme vám pěkný den.